Ahoj lidi, tady TF. A chtěl bych vás přivítat u dalšího videa. A tohleto video bude mít název 10 důvodů, proč to mají holky lepší. No jo, OK, přiznávám, že teďka budu trošičku podporovat spíše holky, ale prostě no hate me. No, v pohodě, příště můžu dát třeba 10 důvodů, proč to kluci mají lepší. Ale bych můžu dát rovnou 20. Není to hamba, když brečí. No a když brečí, tak dostanou, co chtějí. Kup mi Ferrari. Ne. Hajzle. Můžou pít růžový pitíčka s parapičkem, aniž by se na ně někdo divně koukal. Tohle je pití pro pravý chlapy, i když je to s čelovou příchutí. Lorsque vous parlez français, nous ne sommes pas homosexuels. Límička pro ně není smrtelná nemoc. Ne. Chlapi za ně neustále něco platí. Koupíš mi pití? Ne. Pod tričkem nic nemám. Neboj, to doroste. Můžou spát s plišákama, aniž by to bylo divný. Nebudou nikdy plešatět. No, některý. Nepotřebují umět vrtat poličky, vědět, kde je motor a tak dále. Ale za to musí umět vařit. No a poslední věc, všechny umí alespoň trochu zpívat. Ale pozor, já umím zpívat také. Hey, I just met you. So this is crazy. That is my number. So call me baby. No tak ne, no. To jednou zkusil. Takže pokud se vám tady tohoto video líbilo, můžete dát like. Pokud se vám můj zpěv nelíbil, tak dejte dislike. No, do prdele, tam bude dislikeů. A jestli jste i vy krváceli z uší, tak dejte odběr. A pokud chcete takovéhle videa, tak mi to napište do komentářů. Takže u dalšího videa, čus!